Vlastně to, co vám přijde v těch prvních třech kolech, což je vlastně, což jsou tři předměty po sobě hnedka, tak v tom se může odvíjet to, co budete hrát. Jestli vám přijdou nestabilní reaktory, tak byste se měli pokoušet hrát mechy, kdyby vám je ta hra napřízla. Trkínka. Okay. Kdyby vám je ta hra nabízela, tak ji můžete hrát. Jestli to bude jako včera. Jestli to bude jako včera, že jsem... asi pasér čtvrtýho řádu. Ty jo, tak to je dobrý. Jestli to bude jako včera, že mi ta hra dala dva nestabilní reaktory a potom mi nenabídla vůbec žádný kutily ani vynalézavý, tak budu velice rozloben. Plus dva řády. Jo. Plus dva řády. Nevím, jestli jde skočit o tři. To nevím. Myslím, že ne. Myslím, že asi jenom o dva. Je to tam zase. Pojďme na to. Pojďme na to. Když tak to bude stejný ryb jako včera. A teď hlavně ten obchod nám to musí dát. Pojď do mě. Pojď. Dej mi to. Okej. Oni jsou tři potřeba, okej. Okay. Tak příště. Zkusíme takhle. Chaos Knight je dobrý. Chaos Knight je hodně dobrý teďka. Na začátku. Kdo ví, můžeme jít i mechy a nighty, jo? Nebo kutily a nighty. Kutily, nighty, vynalízavý nighty, můžeme jet asasíny, můžeme jet... Člověk jí dá na židli a už chrápe. Deset bodů je docela dost. On má 10, jo. Počkej, dodávaj ty... Najď. Okej. Okay. Sheet. Nabídka zajímavá. Mount and Glaive. Nabídka zajímavá. Mount and Glaive. Mount and Blade. Pff. Funguje tohle? Jo, funguje to, okej, okay, dobrý. Tak se nám začíná pomalu rozpadat ten náš sen o kutilech a vynalézavých. Jako minule. Ne, nesmíme ztratit naději. Máme 60% šanci, že nám to dá nějakého clockworka nebo bounty huntera nebo něco. Jede tady někdo ty kutily? Jako... Tady má jednoho clockworka. Ale jinak nikde nic, což... Což by nám mělo něco dát, pojď, obchode, dělej, neštvi mě, dneska ne, fuck, pst, až si z toho vypstaneš, pst, samý pst. Co tam dáme? Pojď ty. I was born into war. If my time comes, so be it. Jsem mohl vylevlovat. Já na to zapomněl. Shit. Možná ještě vylevlujeme. Ještě vylevlujeme, budeme potřebovat vylevlovat. Dvě Queen of... On měl dvě Queen of Pain. No nekecej. To je zrada. Devět zlaťáků.
Okej. Okay. Myslím, to necháme asi takhle. Zatím to asi necháme takhle. Shadowfiend je strašně dobrý, ale uvidíme. Máme Chaos Knighta. Šance na jedničkový se nám snižuje. Snížila se o 20%, což je nemilé. Takže budeme potřebovat trošku... Budeme potřebovat trošku zapracovat. No, zapracovat. Nic štěstí, což nemáme. Potřebovat štěstíčko, trošku toho štěstíčka. Srdíčko už to máme, teď už je to, už jenom to štěstíčko. No. No, to jsou věci. To jsou věci normálně, to vám povím, to jsou věci. A akorát zajímavý, že jsem ještě nedostal, žádného Timbersova. Jak vypadají pánové, Paladin? Okej. Falco. Okej. Místo ty enchantressky bych tam možná dal toho Slardera, hele. Co? Ona tam nic nedělá. Teď otázka, jestli když vylevelujeme Shadowfienda, jestli ho tam prdneme místo Chaos Knighta, nebo místo někoho jiného, místo třeba Luny. Která dělá... Ne, zas tak úžasnou damage teďka aktuálně. To by mohlo stačit. Padže kvůli nemrtvým, bonusu, je fakt, že jsem neviděl ani jednu Drow Ranger. A mám ke pocit, že jsem ji neviděl ani tady. Počka, ten rusák má nějak. Ten má slušně nakoupíno. Jsme bojovali proti němu my? Okay. Ten má slušně nakoupíno. To asi nemá cenu, lidi mají zase dvojkový, někdo už tři a mě to nechodí jen max po dvou, ale hodně bez synergií. Tak je ti losing streak, no, tak prostě prohrávej, nekupuj, prohrávej. Když to nechodí, tak jedeš losing streak, že jo? Nekupuješ, neroluješ. Prostě jenom prohráváš. Respektive kupuješ jenom třeba nějaký opravdu nejzajímavější věci. Tebe dáme místo něho, protože na jedničce je absolutně neschopnej. Zapomněl jsem zase co? Zapomněl jsem zase vylevlovat a ještě jsem přišel o zlaťák. Fuck. Kdybych vylevloval, tak nepřijdu o zlaťák, ale... Protože na ní mám šanci, ale... Prkínka. To jsou zbytečné chyby. Dvojková Queen of Pain a pak, že tady nikdo nelevluje. Tak a... Madness! Haven't they heard of me? Madness. Madness, a dáme tam toho Pudžíka. Pudžíka? Pudžík. Půjde. No. My máme jednoho démona, takže tohle bude takové nemilé v rámci těch démonů kvůli penězům, abychom měli 10 zlatňáků. To bude takové nemilé. Ale potřebujeme Clockworka vylevlovat.
Timbersoha vylevlovat. A je tady dost mágů, je tady někdo mágy? Můžu koupit kdykoliv prodat, to už je jedno. Okay. Z utrženého poškození, koho budeme poškozovat? Pravděpodobně tebe. A máme tady dva puky. Dva chlapce. Dva pučící chlapce, ale máme tady konečně hraničářku. Takže ta by se nám mohla hodit případně do nemrtváků. Ale uvidíme. Razora případně zatím prodáme kvůli penězům. Abychom měli bonus. Paladin jede... Co pak jedeš, paladine? Nějakej... Dva válečníci... Dva šamani... A jeden asasín. Darth Vapors byl poražen mojí armádu. Darth Vapors. Okay. Bob hraje na mobilu, hele. Bob hraje na mobilu. Hraješ někdo na mobilu? Ne, jenom Bob. Ok, Bobe. Bob nám hraje na mobilu. Drow Ranger. Jo. To byla pitová chyba, protože si nesleduju zlaťáky, takže teď přijdu o zlaťáka. Fuck. Zbytečné chyby tohle. Nepřijdu o zlaťák, prodáme Tinkera dvojkovýho. Teda, to je jedno. Nepřijdu o zlaťák kvůli takový blbosti a Tinkera máme vylevlovaný. O to než to dám dohromady, tak to tam bude ještě několikrát, takže... Sice ty šance už jsou nižší na ty jedničkový, už jenom 33%, kamanaman. Vítej a moc děkuju za 3měsíční resub. 3 měsíce, ty kráso. Moc děkuju. Díky. Jak se vede? Kdo nám dělá nejvíc damage? Kdo asi? Ty knighty bych docela rád vyleveloval, jestli se jich budeme držet. They will learn the true meaning of fear. Nejhorší je, že ty brso nechodí. Ty mechové jsou tady takový fakt hodně slabí. Hodně slabí. Můžeme při nejhorším se pokusit přejít na variory. Můžeme se při nejhorším pokusit přejít na variory. To by taky mohlo případně pomoct. No, lůstý. No to klouže. Se spíš tak odrážet, Joudo. No to klouže. Nahoj, Pepiku, vítej. Vítej. Druhej půjč. Stále žádnej. Jako jeden clockwork, to je docela už slabý, ale jako, to už je docela dost slabý. Jede tady někdo ty... Já ho prodám kvůli zlaťáku, ale... Počkej, to jsem byl já? To jsem byl... Ne, tady má taky dvě Drow Ranger, okay. Nikdo mechy nejede, mimochodem. Nikdo mechy nejede. Jenom já. A nejsou. A nejsou.
Co, počkej, tak teď jsi skočila dolů a jsi zase nahoru. To, já nejsem tady jako nějaký výtah. Nejsem, na mě nepůjdeš. Na mě nepůjdeš, to zapomeň. Ne. Jesterk, nazdar. Je to Jesterk nebo Ještěrk? A neptal jsem se už. Stínovýho ďábla teďka možná uvidíme po začátku kola. Potřebujeme vybudovat krapánek ekonomiku. Tady B-boy Urby má 50 zlatáků. A jinak všichni mají docela podobnou ekonomiku. Bob má 40. 15. level. Au. A všichni točí na správný cíle, to je v pořádku. Nikdo neutočí na tady kuráka léčitele jedničkovýho. Stínový dělá 3000 a Vyrátor dělá 2,5. To je krásný. Ptal, ale nevadí. Tě se to tak... jo, čte se to tak, jak se to píše. Jesterk. Ok, super, dobrý. Já se zeptám ještě příště, ale neboj. Tak co je po novém updateu OP a jedou to všichni? A ne, nerfnuli. Najti mají trošku... Ten shit. Když on tam žádnej jiný není. Bo možná blbost, jsem si měl vzít Octreenovýho toho, ale... já mám takový neblahej pocit, že tu Lunu asi nenajdeme. Tady nám jede asasíny. Zkusíme i tebe, kamarády. Jo, ten nás porazí. Rip naše série výher. Bounty Hunter. Výborně. Nazdar, Leonahu. Fint nestěl dát... Jo, tak měli asasíny, že jo? Asasíny, no, hol, co se dá dělat? Okay. Přemýšlím, jestli budem... switchovat... Wow! Jednou si to zapamatuje s usmívající se smiley. Moc děkuji, Jesterku. Moc děkuji za donate. Jednou možná jo. A my pravděpodobně nasadíme Abaddona. A k Abaddonovi, místo Chaos Knighta. A k Abaddonovi nasadíme Drow Ranger. Až vylevlujeme. Teď jsme teda konečně přišli proti Bobovi o naší velkou sérii výher. Takže, ty půjdeš pravděpodobně, možná takhle. Jak vidíte, tak naši... Dobrý, teď si to necháme. Pak tam nasadíme, tím pádem můžeme pravděpodobně prodat Pudge, ale já si ho zatím nechám kvůli tomu, že je nemrtvák, že jo? Relativně můžeme i přepnout na nemrtváky, ale... uvidíme. A teď už si to pamatovat bude a bude dělat, že neví. A je, zase Huntři. Já potřebuji dát dohromady Timbersoa, Timbersoa dohromady, rozhodně. A tu frontovou linii. Pač by byl fajn, kdyby jsme switchnuli na Variory, což proto tam je ten Slardar případně.
přidali procentuální šanci na hrdiny teda, pokud nevíte. Koule, myslíš si, že doktor odpoví, co je nového po update za chvilku? Možná. Pravděpodobně tam dáme tohle, tam můžu dát. A počkej, my tam nemusíme, my už máme. Já nemusím. Ne, já nemusím, já už ho tam mám. OK, jsem blbej. Víte, Necrofos je... Ahoj Michale, čau. Čau, dobře, co ty? No, tak se nám to hezky sešlo. Jsi úplně zapomněl, že on je vlastně taky nemrtvák. Jeden ze čtyři. A uvidíme, co nám přijde, no. Ty rytíři jsou fajn, ale zatím to nějak nechodí. Máme šanci 30%, no, že nám přijde Abaddon a 10% další ten. V updateu novýho, kromě spousta oprav a různých bugů a sdělencích věcí, tak přidali tohle, procentuální šanci v jednotlivých levelech, přidali hlasy některých hrdinů, snížili redukci poškození pro knighty, takže už nejsou tak OP. Můžeš jít do háje. Proč mám tolik peněz? Nevím, ale zvykl bych si na to. Dobrá. Pečeme na to. Uděláme trikovýho Shadowfienda, co vy na to? To má rychlejší útok. To bude, hele, nebude to dobrý na tom, na Tinkra. Co? To bude možná dobrý na Tinkra, není? Možná Shadowfienda. Aby víc přežil, ale... Tak. Problém je... Že já teďka úplně nemám koho bych tam dal. Shit. Je tady někdo? Hele, pánové, nechcete jít někdo? Ne, dobře, tak jo. Tak tam půjde Drow Ranger. Aby to dala všem. A on má... Yikes. Aspoň rychlec vybude ultimátku. Cool, to zabijeme. Dělej, nebo no silence tool. Lidský silence, fuj. Hnus. Okej. Okay. Co ještě upravili? Meduze snížili damage a Kunkovi zmenšili loď. Už nemá parník, už má jenom takovou pramičku. Jesterk, cože? Doktor si na této hře buduje závislost. Trošku. Lehce. Když máš na bordu dva fiendy, tak se to furt počítá jako jeden démon, nebo už dva, jeden démon. Do synergií se nepočítají dva vlastně stejný, takže tak. My můžeme jet furt Chaos Knighta mimochodem, i když by nám... shit. Proč ne, zkusíme to, uvidíme. Ale pozor. Ale pozor. Se líbí, jak toho Bounty Huntera si nikdo nevšímá. Alchymistu chceš? Alchymistu bych rád. Jak to byl Falco? Ajajaj, Falco, ty jsi mi dal zabrat teda. Místo koho v alchymistu? Na osmičku možná. Alchymistu můžu místo Necrofose, ale Necrofos nás healuje, ne teďka? Nehealuje nás. Jsou za 1000. Ne, alchymistu bych mohl místo Bounty Huntera při nejhorším. To léčení.
14 damage. Ha. Dvakrát trolí válečník je strašně super, ale místo čeho to dám? Trolího válečníka můžete dát místo čehokoliv, v podstatě asi. Čau, Lorde. Nemáš z té hry už čtvercové vidění? Ne? Proč? Já vím, Lorde, že ti to štve, že hraju furt tohle, ale mě to prostě baví, no. Takže ho asi plánuju hrát, co mě baví, no. A mimochodem, taky jsem si říkal, jestli náhodou nehraju moc, nebo spíš takhle, nestreamuju moc tohle. A co se času nastreamováno na hrách týče, tak tohle je až 15. hra. Mnohem víc jsem streamoval ANO, i Imperátora, i spoustu dalších věcí. My můžeme nahradit tohodle za tohodle. To můžeme. Ale když dostanu... Jako Drawranger nám, ta hraničářka nám... Shit, víte co? Uděláme to takhle. Tohle jsem přesně potřeboval, děkuji. Tohle bych taky rád. Díky, díky, díky. A pane Kunka, vítejte, ale nemám vás kam dát, takže zase naskladanou. To hraju, co mě baví, si řekl takovým hlasem, jako kdyby zlhal. To fakt ne. Protože upřímně mě teďka fakt nic jiného nebaví. Kromě Stellaris. Ale tohle je asi... zajímavé kolo. Problém je, že... Jak to tam je? Na těch vyšších úrovních mám takový pocit, máte menší šanci získat... Dvojkovýho nebo trojkovýho? Teď si nejsem jistý. Třeba They Are Billions. To jsem hrál, když to vyšlo, a to není úplně hra pro mě. Nebo, nevím, nějak mě to nebavilo. Menší šance na jedničkové. Jo, jo, ale je, to já vím, tam je asi 19%, nebo kolik, ale... No, 15, nebo já nevím. Ale je tam nějaká taková jako divná věc, jako že je, myslím, že je větší šance na dvojkovýho, než na trojkovýho. Mám takový pocit, něco takového tam je. Kdy budeme levelovat za dvě kola? Kolik jsme? My máme 8 a Bob už je na 9. Falco je na 9. Pánové utráceli. Bob neutrácel. Bob je bohatý. Tady je mági. Enigma. Jak je na tom Shadow Fiend? Stále relativně dobře.
Ten štít, jak mají? Super, cool. Kolik léčí? 2000. Oh. Voice. To je krásný. Vylevujeme. To jsem si všiml, že jsi mi na prděl, co si pirátů týče. Já vím. Sorry. Sorry. Oh, Jesterk, moc děkuju za sub. Oh, wow. Moc děkuju. Počkej, chat. Sakra, já jsem... Kdo to byl? Kabadam! Já to zapomínám na tyhle tlačítka. Kabadame, děkuju. A jo, jo, fuck. A co jsem to chtěl? Toho vyrátora bych docela dál. Hele, realisticky, máme tam šanci... Máme šanci složit Abaddon? Aha, dvojková medúza. Cool, rip. Dvojková medúza. Takový menší spam. A když tak ho prodáme, to je jedno. Proč se zrovna zvýrazdilo tohodle, když on se možná objevil později, OK. A když to dáme takhle, tak se... Ne, OK. Shit, ten. Vůbec mi to nevadí. OK. Sakra. Sakra. Shit. Dobrá. Čtvrtý černokněžník by nebyl vůbec špatný. Čtvrtý černokněžník by jako absolutně rozhodně vůbec nebyl špatný. Ano, Jesterku, teď můžeš zrovna využívat úplně nejlepší emotikony na Twitchi. Nazdar Acere, vítej. Dotaz... Vydrž s dotazem. Cool. Možná služíme i trojkovýho. Dotaz neznalého rozdíly mezi Autochess a Dota Underlords. Autochess byl mod pro Dotu 2, který vyvíjelo čínské studio Drodo. A Dota Underlords je samostatná hra, kterou vyvíjí Valve. Fore v tom, že Valve se zeptal Droda, hele, chcete s náma vyvíjet PC verzi? Drodo řeklo, fuck off. No, spíš, ne, děkuji. A šlo dělat mobilní verzi, která se jmenuje Autochess a jak je stáhnutí na Google Play a dalších asi platformách. Valve tak vzalo z asety, které jsou vlastně stejný, protože to byl mod, že jo? Další oko skady. Dáme sekera rozštípnutí. Sekera rozštípnutí, budeme štípat. Budeme štípat na dračím rytířovi. Dáme sekáče trojkovýho. Lich je fajn, ale co s lichem? Možná na Abaddona. Tak, to budeme mít 5 zlaťáků navíc. To čínský studio Drodo teda vyvíjí svoji verzi, která se jmenuje Autochess, je to dostupný pouze na mobily, ale plánují i PC verzi, která bude ve spolupráci s Epic Games Studio, nebo Epic Games Store, co dělá Fortnite, že jo? Tohle to. A krade exkluzivitu na hry. Takže vlastně to Autochess je strašně podobný, to na tomu byl, ty hrdinové jsou vám strašně povědomí, protože to je víceméně stejný. Ale je to, musí to pojmenovat jinak, že jo. Takže je tam prostě třeba Kel, ale vypadá trošku jinak a jmenuje se jinak. Shit.
já nemám místo. Já nemám místo a ty to nestíháme to vychangeovat tady na hrací ploše, tak možná. Ten tajný s tou blink, s tou díkou je hnusnej. Jo, tohle bude velký ryb. Tohle bude velký ryb teďka. Ani nesleduju hru a odpovídám. Epic boo, ano, au. To bolelo hodně. On už má 10, Bob, co? Okej, okay, Bobe. Shit, vlnolam. Kurně, vlnolam je dobrý. What the fuck? Ještě přijdu o zlaťák. Ach jo. Kolik je tam ta šance teďka na ty 3%? Já mám 3% šanci a dostávám tolik věcí? Jako fakt? OK. Dobrá. A teď je velká šance prodat a vylevlovat. To jsem nepočítal. Mám víc štěstí než rozumu. A já bych tam docela rád asi dosadil... Tebe místo tebe. Děkuji. A tebe dosadíme možná semhlec. A dáme ti tohlec. Tebe dosadíme možná semhlec. A absolutně nevím, jak jsem to měl. Já jsem to měl přeskládat, jinam to už nestíhám. On to ani nestihli vyvolat? Nebo dali silence? Takže on má 4 lidi, ne? Nebo kdo to je? Biobjurvy. Má, ne. On nemá žádný lidi, takže nedává silence. What the fuck? Strašně špatný je i to, že oni se nezabíjejí mezi sebou, což by bylo strašně fajn, kdyby se pánové zabíjeli mezi sebou, to by se mi moc líbilo, ale oni to nedělají. Takže to je hrozně blbé. Absolutně nemám šajna, draka máme. Špatná hra byla, škoda. Zítra mám možnost na War Thunder dotáhnout mladšího bratra, jestli nevadí, že by se k nám přidal a nakopal nám zadky. Čím víc lidí zítra na War Thunder přijde a čím víc lidí nám bude kopat zadky, tím líp, hele. Takže ať klidně přijde a bude kopat zadky. Já potřebuji dát. Teď co je lepší? 50% many získané z udrženého poškození, anebo 250 zdraví, aby vydržel. Kurňa. Zkusíme tohle, protože tento minule taky nevyvolal. A musíme hledat. Jo, a nic nenacházíme. Mám tady 3 zabitý předměty. V podstatě. I hope you enjoyed your last fleeting moment of hope. Jo, to jsme vyvolali. Dělejte trojkovej Abaddon. Já jsem ho prodal, no, ty dva. Já jsem ty dva prodal a to byla chyba. No, chyba. Já už jsem tam žádný neviděl. A nejhorší, že oni přežívají. Jak mu ukradneš myš, aby to bylo těžší. Jeden je nalevo, jeden je napravo. The fuck, co to má? To je tak, když mají lepší předměty než já.
Počkej, takhle, nic. Shit. Ty by byly fakt dobrý. Techies by byl fakt dobrý, jo. On to ani nevyvolá. Rip. GG. Třetí místo. Aspoň něco. Získal jsem to. Pravá ruka, druhý řád. Nekecej. Cool. Hezké. Hezké.